pomalu. Jo. Nevole, buď úplně naplno, nebo tak. A to se rozhledeš. Thank you.
jsou teď ty kole jak svině, jo, ty vole, víš, po těch autech, co tam jezdili, ale je to, jako zdá se mi hodně měkký řízení, což to asi si podržím a ty tlumiče možná by chtěli drobet vejš, no, přeci jenom, no. Byl tam kamen jeden, jo, který jsem chytl teda s podkem, jsem myslel, že ho přejedu, možná bychom to mohli zkusit drobet zvednout, víš, ale asi na zbyváku, no. To víš. No. Tak já to pojedu. No, už si zastavte. No, tady je stát, no, právě, no. Oni jsou až tamhle zastavte. No, dobře. Tam to pojedeš? Ne, asi dám teď stát, teda já to objedu celý ještě. Objeď to celý, uděláme to všechno. Jo? Jo. Dobře.